Dobrý večer, vážení posluchači. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je Josef Skála. Myslím si, že nemá cenu ho víc představovat. Pepo, vítej a přeju ti dobrý večer. Hezký večer tobě, tvým skvělým posluchačům a děkuji za pozvání. Tak řekli jsme si, že zhodnotíme rok 23. Potom se dostaneme ještě k současnosti, ale takový první nástřel by mě zajímalo, jak ty se díváš na celý ten rok 23, který teď momentálně končí, máme chvilku do konce 14. prosince. Pokud bych to měl zkusit shrnout nějak hodně synteticky a ne na dlouho, tak myslím si, že dominantní jsou dva trendy. Ten první, my máme vládu národní zkázy, nejhorší vládu v celých dějinách, naší republiky. Někteří dokonce i pravicoví činitelé říkají, že snad i horší než některé vlády za protektorátu. Já osobně tvrdím, že dokonce v posledních dekádách rakousko-uherské monarchie některé ty vlády možná byly k zájmům našim šetrnější než ta dnešní, samozřejmě s výjimkou první světové války, která stála 150 tisíc českých životů přímo na frontách. A nejsme sami, kdo má v čele takové zoufalce. Ona v podstatě celá Evropská unie je značně zamizená, abych tak řekl, podobnými typky a hlavně politikou, která je velmi destruktivní. A druhý trend, který je naopak slibný, to je geopolitický zvrat skutečně globálních rozměrů, který sechází, jak se říká u nás dialektiku, z kvantity v novou kvalitu. Když se podíváš po mapě světa, tak co se vlastně tomu velkému bratrovi spoza oceánu a jeho, řekl bych, satelitům v tomto roce povedlo? No možná propasírovat do postu šéfa Argentiny, toho šaška prostě, který tam je. Jo, takovéto drobnosti, asi bychom ji ani moc nenašli. Ale naopak jsou zásadní, ale opravdu kardinální průlomy do dřívějšího poměru sil. Vezmi si to, co se děje na arabském poloostrově, kde prostě Saudská Arábie a Arabské Emiráty spojené totálně změnili svou orientaci zahraniční politickou. Vezmi si geometrickou řadu narůstající zájem o členství v BRICS. Ano, ohromně. Jo, vezmi si, já teď nebudu hodnotit z pochopitelných důvodů, že máme stále jisté ostříže, prostě justiční a jiné, o aspektech, které by šly za určitou hranu, ale přeci celá ta válka vedená mezi jadernými mocnostmi fakticky východně od nás rozhodně nedopadá tak, jak se nám zběsile vtlouká do hlav celý letošní rok. A propast mezi tou neuvěřitelně groteskní říkankou, která srší z české televize a spousty dalších médií, a realitou, je rovná, já nevím, Mariánskému příkopu. Dneska je zřejmé, že to tam prostě dopadá úplně jinak, než se nám tady vtlouká do hlav. A nejenže asi končí penězovod tomu kyjevskému režimu, ale svět už ví, že celý ten kolektivní západ, jak se tomu dneska říká, v podstatě není z toho ani vypotit dostatek elementární munice, který by se jakž takž blížil k tomu, čím disponuje armáda jednoho jediného státu na druhé straně. Těch, řekl bych, střípků do této mozaiky bych mohl uvést víc, ale je nesporné, že stojíme na prahu jiné, řekl bych, geopolitické mapy světa. A já si troufnu tvrdit, že to rozhodně není v rozporu se zájmy České republiky, ba naopak, my potřebujeme větší rovnováhu ve světě, méně diktátu. A připomenu tady jeden citát, který v poslední době dostal znovu křídla, mnozí posluchači budou možná zaskočeni. Samuel Huntington je muž, který je v vzdělanější části společnosti znám, jeden z klíčových, řekl bych,
politologů a strategů americké zahraniční politiky. On vydal v 90. letech průlomovou knihu Střed civilizací, vyšla také česky. A lidé si všímali dlouho toho, že tam říká, že je nějakých osm civilizací, jaké jsou mezi nimi rozdíly, a že západu může hrozit jako nějaký civilizační střed, což samozřejmě je také do značné míry pravda, ale on tam má jednu naprosto průlomovou větu, kterou náš mainstream zatlouká. On říká, že západ se své převahy v posledních staletích domohl nikoli převahou svých myšlenek, invence, náboženských, já nevím, učení a podobně, nýbrž převahou svého organizovaného násilí. A já dodávám, že to napsal Samuel Huntington, jo? Takže kdyby státní zastupitelství chtělo mě za to nějak popotahovat, tak mám krytá záda. A to násilí, dodávám já, samozřejmě mělo vojenskou dimenzi, ale mělo také ekonomickou dimenzi, mediální dimenzi, ideologickou, nebo jaký budeme říkat, propagandistickou. A některé z těch dimenzí, některé z těch součástí stále třeba v České republice převahu mají, ale kontrastuje to víc a víc se světem kolem nás. Vezmi si i Slovensko, to je přeci průlom naprosto zásadní povahy. Blahopřáli jsme našim slovenským přátelům, Luboš Blaha byl u nás na akci před pár dny, v podstatě měli jsme spolu v noci, když přijel zpátka na sobotu, velmi zajímavou debatu, tak to, my si poměr sil v americkém kongresu, kdy snaha sypat další stovky miliard do šílené řeže krvavé naráží i mezi jaksi zákonodárci Spojených států a tak dále, mohli pokračovat dlouho. Takže já vidím tyto dva dominantní trendy, přičemž ten druhý neskrývám, že s ním spojuji nemalé naděje. Máš naprostou pravdu, já jsem tady měl několik hostů, kteří se na toto téma bavili, a například pan vojenský odborník, analytik Jaroslav Štefec, zase bych ho chtěl pozvat, tak ten jasně říkal, že co se týče toho konfliktu na Ukrajině, tak tam je nejlepší prostá matematika. V současné době se přiznává oficiálně, že na Ukrajině je 19 milionů lidí. Na druhé straně je 150 milionů lidí v Rusku. 19-milionový stát nemůže prostě matematicky porazit 150-milionový stát, protože mu dojdou lidi, a to se teďka děje. To je jedna věc. Druhá věc je ta, co prohlásil Zelenský s obavami, že konflikt Izraele s Hamásem, s Palestínou, zatlačil konflikt na Ukrajině do druhé kategorie nebo na druhé místo a lidé se z toho ztrácejí zájem. Bylo to vidět i na amerických kongresmenech, kde tam byly velmi zbouřlivé debaty o tom, jestli ještě podporovat kyjevský režim, když jim nesplnil to, co sliboval. No, to je svatá pravda, tak já bych nechtěl být v kůži, taky jsem ní nikdy nebyl názorově jinak. Lidi, jako je Volodymyr Zelenský, já si myslím, že teď už vůči jeho postavě se bude i na Ukrajině samé zvedat jenom těžká nenávist a zloba a velmi negativní prostě emoce, nevím, kde jak skončí. Jestli někdo mu pomůže rychleji, nebo tak, to vůbec nemám tušení. Ale já si myslím, Vladimíre, že pro nás to má velmi některé rozměry závažné, tak zkusíme vysypat z rukávu hlava nehlava, bez ladu a skladu. Budeme platit ukrajinské dluhy? Jo, to je vážná otázka. Budou hranice otevřeny i nadále v podstatě nekontrolovanému, nekontrolovatelnému a nekontrolovanému přílivu 100 tisíců dalších občanů Ukrajiny? Teď, kdy asi mnozí budou prchat ještě víc před mobilizací ve válce, která se vyhrát nedá, a tak dále, budeme je tady nějak živit? Bude to i nadále tak, že budou mít přednost ve zdravotnických zařízeních a podobně, že jim bude poskytována zdravotní péče v podstatě zdarma a my budeme platit to zdravotní pojištění? Budou k nám dokonce vpouštěni, a já se obávám, že ti budou k nám utíkat jako první, příslušníci těch batalionů Azov a podobně. Ano, ano.
které i americký kongres přeci označil v roce 2015 za naprosto nepřijatelné a teroristické a zakázal tehdy americkým silovým ozbrojeným složkám, aby se podíleli na jejich výcviku a tak dále. Co se stalo mezi tím, víme, ale tehdy to ten americký kongres konstatoval. A že to je v podstatě neonacistická teroristická struktura. Kam by jinam utíkali tito lidé, než do zemí, jako je Česká republika, která je mimořádně vstřícná a tváří se, že na Ukrajině je obrovská demokracie, že tam žádní nacisté nejsou a že to všechno se vymýšlí nějací promoskevští trolové a podobně. Já si myslím, že vzniká, v těch otázkách bych mohl pokračovat a asi je musíme říkat hodně nahlas, protože stávající vládní sestava je schopná rozdupat české národní zájmy v těchto směrech na doraz. Ano. Se strašlivými destruktivními následky. A dokud těm věcem, dokud ty věci nebudeme nazývat pravým jménem a vnášet tyto dotěrné dotazy do veřejného prostoru, aby na ně museli ti papaláši reagovat, tak já si myslím, že oni prostě budou povolní úplně ke všemu a dovedu si představit, že jim principálové ze zahraničí jaksi poručí, aby to dělali a oni to budou dělat v naději, že se tím udrží déle ve svých prostě postech. Čili to jsou i velmi nebezpečné dimenze toho, co souvisí s tím, s průběhem konfliktu východně od nás a s tím prostě, jak ten konflikt asi skončí. Já jsem na českém mainstreamu, Pepo, si přečet údaje statistického úřadu a ty jsou v rozporu s tím, co tady tvrdí vládní politici, že nám tady Ukrajinci, jejich práce pomáhá v podstatě rozhýbávat ekonomiku. Těch Ukrajinců, kteří tady jsou jako váleční uprchlíci, pracuje pouze 18% zde přítomných hlášených ukrajinských uprchlíků. 18%. To je z těch, o kterých víme. Sami jsem si přečetl, že minimálně o 100 dalších tisících není vůbec žádný zápis, že nevědí, kolik jich tady přesně je. Tím by se to procento pracujících Ukrajinců ještě snížilo. A já se ptám, co dělají ty ostatní, z čeho jsou živi? No z našich dávek, které my jim poskytujeme a okrádáme naše důchodce, tato vláda, to je protinárodní vláda, tak ona okrádá naše důchodce ve prospěch uprchlíku před válkou, ale v tom před válkou by měl být na obou stranách otazník, protože podívej se na značky aut ukrajinských, to jsou značky, jak jsem se dozvěděl od lidí, kteří se tím zabývají, z míst, kde se vůbec neváčí, kde tam je fronta 1000 kilometrů daleko. Tak to máš na to pravdu a já bych tomu dodal možná ještě jeden moment. U nás žijí Ukrajinci dvojího druhu. Roky u nás makají od 7 do 7, jak já říkávám, většinou i v sobotu. Chlapi, kteří museli odejít do zahraničí, uživit svoje rodiny, jsou to mnohdy velcí dříči, dělají práce, do kterých se nám Čechům jako moc nechce často, ve stavebnictví a jinde. Jsou mezi nimi i docela šikovní chlapi, já jsem s některými přišel do styku. A to je jeden pol ukrajinské společnosti. To jsou oběti té zvrhlé, naprosto perverzní rádoby transformace prostě od roku 91, kterou ta země prošla. Zlodějské, kleptomanské, skorumpované a tak dále, destruktivní. Tam zanikl téměř veškerý průmysl, který tu zemi zdobil v minulosti. A pak jsou tady tihle levkoživkové, kteří se promenují po Praze a jinde. A často řídí automobily za 2-3 miliony korun a ty jejich fifleny. A jak správně poznamenáváš, mě to taky říkali lidi, kteří se v tom vyznají, zřejmě značná část z nich, vysoce nadpoloviční, není z regionu, kde se skutečně odhrávají ozbrojené střety, ale tady někde ze západních končin Ukrajiny, kde se nic takového prostě neděje. Takže to máš svatou pravdu a kdyby to bylo, že peníze našich důchodců jsou jaksi redukovány, nebo na něž máme nárok, my seniori čeští, redukovány ve prospěch těchto vrstev, tak to je jeden rozměr a druhý, oni
byly prostě ukradeny i pro vysloveně militaristické cíle na té Ukrajině. Prostě ta vláda za to nadspala na Ukrajinu zbraně a peníze prostě pro vedení té války. To je mimochodem krok, který, jak i upozorňuje třeba Vlastimil Tlustý, a to není žádný levičák, tak on, já jsem s ním o tom hovořil opakovaně, on to říká nahlas, že zkoumají snad spolu se Šlachtou z přísahy a tak dále, zda vůbec tyto přesuny gigantických prostě prostředků mají jakoukoliv oporu v zákoně. Nejenom, že víme, čemu to slouží a výkřiky, jsme ve válce a riskovat hazard prostě z naší bezpečnosti a tak dále. Poprvé v dějinách nikdy se nic takového nestalo. Nikdy nikdo z Prahy nevyhrožoval jaderné velmoci, že ji porazí. Prostě to se děje poprvé. S tak ubou armádou, kterou máme a tak dále, je to o to grotesknější a nebezpečnější. Ale má to vůbec oporu, a když to říká Vlastimil Tlustý, bývalý ministr financí, a jde potom nějak velmi detailně, ono to údajně nemá ani formální oporu v žádném zákoně. A to je velmi vážné. Ano, to je velmi vážné. Navíc, když pan jejich prezident v Bruselu prohlásil, že Česká republika bude podporovat Ukrajinu do posledního haléře. No. Takže ono to vypovídá o všem, co se tady děje. Na druhou stranu jsem se taky dočetl, a bylo to z oficiálních míst, z veřejně dostupných zdrojů, žádná alternativa, žádná taková ta dezinformační scéna, jak se dneska říká, ale že na ty Ukrajinci mají po Evropě a vůbec po světě přes milion lidí, chlapů v braném věku, a namísto toho tam teď nastupují do zákopů ženský. Já se divím, jak ty chlapy, že se nestydí. Oni tady dělají demonstrace, sláva Ukrajině, a přitom tam potřebují každého chlapa, tak říkajíc, na obranu své země před agresorem. Já to nechápu. To je typický rys letošního roku. Tak ono to má, je to ještě košatější, já s tebou souhlasím. Novináři i zahraniční si všímají, že ty hony na chlapy do armády a dokonce i na ženy probíhají nikoli v metropolích typu Kyjeva, ale ve vzdálenějších regionech, a nejvíc údajně probíhají v těch takzvaně ruskojazyčních regionech. To znamená, oni se snaží nahnat do té armády lidi, kteří, jejich práva byla upřena prostě zákony Zelenského režimu a Porošenka a tak dále. A z nich vytvoří ten kolonel futr proti ruské armádě, což je zralost vyššího kalibru. A jsou tam i lidé v pokročilém věku. Já jsem viděl fotografie nějakých 16-letých kluků, kteří taky jsou hláni prostě do těch předem jaksi ztracených útočných operací, pořádaných jenom proto, aby se ve Washington mohlo vykládat, že vidíte, my bojujeme a dejte nám víc zbraní a peněz a tak dále. To je zvrhlost, a na Ukrajině dochází už k protestům žen, těch vojáků, dochází na tom náměstí, na tom Majdanu, dochází opakovaně k protestům žen prostě proti nahánění těch chlapů prostě do nesmyslných, absurdních útočných operací a tak dále. To nám česká média samozřejmě vůbec neříkají. Ano, to je pravda, a na druhou stranu, vem si jenom, že i naši čeští politici v tom izraelsko-palestinském konfliktu volají o příměří, i když OSN hlasovali proti příměří, naši společně s Izraelem a s Spojenými státy, ono jich bylo víc. Bylo jenom 10, pouhých 10 z těch. Jeli ze Čovalném schromáždění, dohromady 10, ano. Ano, dohromady. Proti asi 160. No. Ano. A na druhé straně ani jeden z nich, z těch našich představitelů, nehovoří o tom a vysmívá se lidem, jako jsme my, kteří hovoříme, že by se mělo přestat zabíjet lidi a mělo by se sednout k jednacímu stolu. Na druhou stranu, co říkáš, Pepo, na to, že jsem se dočetl, a myslím, že to psali ve Washington Post, já teďka nevím, v kterých novinách to bylo, že v dnešní době, kdyby se konaly prezidentské volby a kandidoval proti Zelenskému ten generál Zalužný,
takže by to suverénně vyhrál. A že Zelenský začíná být osamocený jako kůl v plotě. A to hovoří o něčem, když on měl velikánskou podporu ze začátku. Tak měl podporu, protože když si vzpomeň, co slíbil. On přeci slíbil, že skončí to napětí a tu konfrontaci. Ano, ano, ano. A tu takzvaně protiteroristickou operaci, která masakrovala lidi na Donbasu, a že vyřeší mírovou dohodou vzájemné vztahy prostě mezi Ruskem a Ukrajinou. No a spustil prostě to, co spustil, a pak se přiznali, připomeňme si to, že ty minské dohody byly čirým podvodem. Ano, to přiznala Merkelová. Který měl umožnit prostě nahromadit další zbraně a tak dále a připravit se na útok, a to se dneska jako nenosí v České republice. Ale máš pravdu, ale pokud je o tu dnešní situaci, no já si nedokážu představit, co by ještě mohlo zajistit popularitu Volodymyru Zelenskému, když nutí tu zemi do naprosto absurdního krveprolití. A zároveň je notoricky známo, a píšou to i velice uznávané listy a další média ve Spojených státech a jinde, že on je jedním ze středobodů gigantické loupeže a korupce. Že si staví vily, kupuje jachty a já nevím, co všechno prostě. Ve chvíli, kdy nutí lidi, aby umírali na frontě, tak sám se stará prostě o svoje kšefty a tak dále. No tak to asi už je i známo na Ukrajině, nemalé části společnosti, a ti lidé pochopitelně se musí bát to říkat nahlas, ale že by ho jako milovali, tak to nevím, za co by ho milovali. To je taky pravda. A nemají ho za co milovat, protože, ale víš, co je největší tragédie, že se tam vyvražijou. Já jsem někde četl a nevím, jestli to je pravda, nebo jestli je to dezinformace, nevím, protože se to nedá ověřit nějak, ale že ztráty na ukrajinské straně už na lidských životech přesáhly 1 000 000 lidí, 1 200 000 se hovoří. To je příšerné množství. Na druhé straně jsem se dočetl na našem mainstreamu, že ruská strana má asi 470 tisíc mrtvých. No to je taky příšerné číslo. Ale ti naši politici tvrdí, že tam se o příměří nedá jednat, protože by to bylo by to syndromem porážky, a to přece nejde, aby Ukrajina prohrála s Ruskem. Takže tam se o příměří nesmí mluvit. Tak jistě. Já jsem si přečetl zasvěcené komentáře kolem poslední návštěvy Volodymyra Zelenského ve Washingtonu a v Latinské Americe. Ano. A mám dojem, že autoři mají pravdu, když říkají, že to show takové velmi zvláštní, které mu tam zorganizovali, kdy sice nemohl vystoupit ve sněmovně reprezentantů a někde v Senátu mu slovo dali a slíbili mu, že mu budou pomáhat v míře, v níž budou moci, a takové jaksi kluské formulace tam zněly. A zároveň všude bylo zřejmé, že neschválili Bidenovi ten balík velký prostě finanční a vojenské pomoci třem zemím, to jest Ukrajině, Izraeli a Tchajvanu, a že Izrael přednostně něco dostane a Zelenský asi moc nedostane a že už nemá kdo vyrobit tu munici a tedy a tedy. A Biden a jeho tým zřejmě teď kličkují a hledají cestu, jak se vyvléci z toho debaklu, což je jejich debakl samozřejmě, to, co se teď odehrává, před prezidentskými volbami v příštím roce. A cílem těch hrátek, nebudu zdržovat detaily, je vytvořit optický klam, že jediným viníkem a hlavním a výlučným je v podstatě Zelenský sám a jeho parta. Aby se ti, kdo v podstatě strkali do té války a kdo jak si vytvářeli to mezinárodní ovzduší a tak dále, aby se z toho vyvlekli a aby vznikl falešný dojem, že oni, já nic, já muzikant. Prostě. Ano. A to si myslím, že dneska bude hrát velmi významnou roli. A sledoval bych další mediální a jiné hrátky, které se dají očekávat mimo jiné z tohoto zorného úhlu. A poslední, co se týče tohohle, jsem četl vyjádření nějakého amerického generála v nějakém generálním štábu, jméno si bohužel nepamatuju, který prohlásil, že každým dnem probíhající války na Ukrajině se ztrácí možnost vyjednávat
o příměří nebo mírovém jednání ve prospěch Ukrajiny, ale že ten čas už nahrává ruské straně, takže nakonec Ukrajina bude muset kapitulovat. No to asi jinak nedopadne. A pravdu mají ti, kdo říkají, že čím později se to stane, tím to bude jaksi i skandálnější pro prestiž a reputaci Spojených států a ostatních zemí, které zatím Zelenským zuby nechty stály, samozřejmě včetně České republiky. Naše vláda soutěží o post a roli jakéhosi premianta prostě mezi těmi poskoky, což je zvlášť ohavné. A jinak pokud je o ty ztráty, já ti mohu potvrdit, že ten 1 100 000 až 1 200 000 padlých údajně na ukrajinské straně vypadl z jednoho ukrajinského zdroje. Oni se pak na něj vrhli, ano. A že co si to dovoluje, tak on rychle to nějak jako mazal z toho kyberprostoru a podobně. Ale tak ty kalkulace kolem ztrát ruské armády, ona nepochybně má taky nějaké ztráty, to já nechci popírat, tak tam jako není, chybí i elementární logika. Ruská strana má v těch bojových pozicích nějakých 240 000 vojáků a tvrdit, že vlastně 83% z těch, kdo tam někde byli, že jako padlo a že to dohromady je, já nevím, 600 000, tak to prostě nevychází. 83% z 240 000 není 600 000 prostě. A i kdyby to bylo 83%, a nepochybně to 83% není. A vojenští experti, jako je Scott Ritter a ty další prostě odborníci skuteční, docela detailně popisují zásadní rozdíl ve vedení války z obou stran, kdy ta ruská strana tu válku vede na dálku z velké části, vybudovala velmi efektivní obranné pozice, které ten ukrajinská armáda není s to prolomit. Jsou velmi intenzivně zaminovány ty prostory. Zároveň, jakmile vyjede těžká technika dopředu, aby podpořila tu pěchotu, tak je ničena velmi systematicky těmi drony a dalšími prostě prostředky na dálku. Čili ruská armáda si dopřává z velké části jakýsi komfort, takový zvláštní komfort, nebýt v prostoru, kde jsou ti vojáci bezprostředně ohroženi. A navíc ona vede dlouhou dobu obranou válku a nechá ty Ukrajince nabíhat znovu a znovu do útočných operací, které vždycky znamenají větší ztráty, ano, za prvé. Za druhé, jestliže je to za tohoto poměru sil a vojenské techniky a podobně, tak to skutečně je mlýnek na maso. Já to neříkám škodolibě, já nejsem sadista. Mě líto prostě těch chlapů, snad s výjimkou těch šílenců sfašizovaných, ale normální vojáků mě zoufale líto. Tam údajně trvá pobyt té přední linii, někdo říká 4 hodiny, někdo 8 hodin, než ten člověk přijde o život. To je něco šíleného a máš pravdu, že jestli je zakázaným slovem mír u nás, jestliže jsme chci míři a já nevím, tyhle nadávky se na naše hlavy sypou, tak to svědčí o absolutní perverzi, která pronikla do řekl bych, jádra dnešní moci v České republice a v klíčových médiích. Bohužel je to tak, protože jestli jsme pejorativně na nazývání chci mír jenom proto, že nechceme, aby se zabíjeli lidi, tak ti ostatní jsou chciválkové a zřejmě jim to masové zabíjení lidí nevadí. Mě vadí každá válka a navíc ta válka na Ukrajině mě vadí dvojnásob, protože se zabíjí Slovan proti Slovanu. Přesně to, co se mělo stát. Jo. No. A druhá věc. Doufej mi, že z toho promiň, až domluvíš. Já jsem chtěl říct ještě druhou věc, že se obávám, že mezi národem Rusů a Ukrajinců právě kvůli těm stovkám tisíc mrtvých bude dlouho trvající nenávist. A to je taky účel. To je pro mě téma opředené spoustu otazníků. Ano, dovedu si představit, že rodina, kde syn, otec, já nevím, přišel o život v té válce, že ta rodina to ponese velmi bolestně, někdy tomu může být i několik členů té rodiny. To určitě bude mít obrovský psychologický dopad.
Z druhé strany, ti lidé nemohou nevidět, že je ženou do naprosto absurdní války. Ani to není. Že prostě že neexistuje racionálně zdůvodnitelný cíl toho, co se tam prostě odehrává. A já si vzpomínám, jsem hovořil s lidmi, kteří zažili v uniformách Wehrmachtu a podobných armád druhou světovou válku a potom a třeba byli v zajetí a pak se vrátili a podobně. Tady bude nějaká tříšť podobných jak bych, pohledů a názorů a tak dále. A předpokládám, že na území té dnešní Ukrajiny si život vynutí moc, která dokáže být dostatečně, nebo nebude nepřátelská vůči žádné z mocností, bude relativně neutrální, bude zachovávat jistá pravidla, bude tím dosaženo srovnatelné bezpečnosti prostě všech v tom regionu a v celé Evropě. Bez toho žádný mír dlouhodobě nemůže být. A do jaké míry lidé se s tím stotožní? Možná, že budou rádi, že konečně přestala téct krev. Ta země je zpustošená. Neuvěřitelně zpustošená. Ona byla zpustošená už v 90. letech prostě tou zlodějskou rádoby privatizací. A teď tomu všemu prostě nasadili ještě korunu. Takže kdokoliv bude odpovídat za řízení té země a rozvoj její a tak dále, to nebude mít rozhodně jako lehké. A z druhé strany snad já chci věřit. Lidé, ta jejich trpká zkušenost je přivede k tomu, že budou vlastně rádi, že tam nastane nějaký stabilní, připustme nezlodějský, připustme relativně demokratický, humánní, připustme a snad tak elementárně i spravedlivý režim místo nadvlády těch kleptomanů, kteří tam prostě řádili od roku 1991 prostě neuvěřitelným způsobem. Připustme, že tohle se podaří. Kéž by si měl pravdu. Jenom připomínám, v roce, když se rozpadl Sovětský svaz, tak Ukrajina byla z těch svazových republik snad nejvyspělejší, nejvyšším průmyslem, byly tam letecký průmysl, kosmický program, všechno. Dneska je Ukrajina vykradená, zadlužená, korupce je tam tak obrovská, že jsem viděl záběry zbraní, nápisy z ukrajinské fronty, a to znamená, že tam se krade a prodává se to z Hamásu. A když jsem viděl ta videa, tak potom jsem četl, no to jsou ale zbraně, které byly předány Ukrajincům, Rusové je jakoby dobili a prodali je tomu Hamásu v originál ukrajinských krabicích, že jo, nebo pro Ukrajinu. Jo, takže tam ta korupce je... Určitě to Rusové prodali. My, Vladimír, my oba víme, jaká je to argumentační křeč. Přesně tak. Prodávali to skorumpovaní chlapečci prostě někde z těch štábních útvarů ukrajinské armády, kdo jiný by to dělal, když to tam měli. A tam je zřejmě situace, mně se o tom těžko jako mluví a pochopitelně, že to nemohu nějak doložit, ale zdrojů, které to uvádějí, je hodně a mají i bohatý obrazový materiál. Já upozorním na dvě věci, které jsou otřesné, pokud je to pravda. První je, že když je zraněn ten voják v první linii, tak údajně šanci mnohdy se dostat do nějakého lazaretu a podobně má, když si ještě jako za to zaplatí. Jestli je to tak, jestli musí mít po kapsách ještě nějakou hotovost, aby těm, kteří tam chodí a jako mají to na starosti, aby si musel vykoupit z umírání prostě někde v přední linii. Nevím, viděl jsem to z rady zdrojů, jestli to někdo říká jako nějaký fámu, nevím, ale pokud by to byla pravda, je to něco otřesné. To nepamatuju, to se nevyprávilo o první světové válce tohle, o druhé světové válce. Přečetl jsem o to spoustu literatury, ale nepamatuji si, že by někde něco takového prostě jako figurovalo. Je-li to pravda tady, tak to. A druhá věc, o tom se těžko i jako otvírají ústa na to téma. Jestli opravdu je to tak, jak mnozí svědci řekli na kameru, že jsou tam celé, řekl bych, řetězce
chirurgů a dalších, kteří rychle z těch vojáků těžce zraněných vyoperovávají nějak snad jako orgány a vozí je někam jako do světa a je to velký kšeft a že ti, co se toho účastní, i ty řadoví vojáci, že mají od kusu jako i nějakou jako prémii a podobně. Krásný. Tak zase, jako já jsem to viděl, ty záběry, no dobře, jestli to připustíme, že je to všechno nějaká šílená pomluva, no ale vyjadřovali se takto i nikoli jenom ukrajinští a ruští prostě občané, vyjadřovali se i západní občané, kteří se toho údajně účastnili. Jo, takže obávám se, že to není úplně tak jenom fáma, jestli to někdo možná přehání co do rozměru. I to neumím to posoudit. Mm-hmm. Ale jestli vůbec takové téma existuje, tak já z toho běhám rád prostě po zádech. Jo. Je zvláštní, že nikdo nic podobného netvrdí o druhé straně, takže nevím. Asi já jsem nezaznamenal, že by nějací seriózní novináři hovořili o tom, že by si musel ruský voják v první linii zaplatit prostě, že ho odtáhnout na opaziště a do lazaretu a do nemocnice. A naopak jsem viděl mnoho ukrajinských vojáků, kteří byli jaksi zraněni, padli do zajetí, ocitli se v ruských vojenských nemocnicích, lazaretech a tak dále. A docela upřímně hovořili o tom, že prostě jim byl zachráněn život a že jsou za to vděční. Jo. Takže zřejmě tam je docela příkrý kontrast mezi přístupem obou stran. Já to nebudu dál rozvádět, aby zase někde neběhaly nějaké represivní složky, ale toto jsou záběry zady zdrojů, které takovou mozaiku prostě vytváří. Takže Ukrajina samozřejmě rezonovala celým rokem 2023 v první řadě, protože to byly témata vždycky v mainstreamu na prvních stránkách, na titulkách. Nicméně tady byly ještě další důležitý teďka ke konci roku. My už jsme se krátce zmínili o Slovensku, tak já jsem tady měl hosty v rádiu ze Slovenska, mimo jiné i kandidáta na prezidenta Štefana Harabína. A ti hosti řekli, že já jsem totiž řekl, to je malý zázrak. Ono to ale potom, nejdřív to vyhráli na Slovensku lidi, kteří chtějí vládnout pro lid a pro svůj stát, a ne jako tady u nás a ve většině Evropy. Ale potom se to též podařilo Chertu Wildersovi v Nizozemsku. Jo. Tak to je samozřejmě mezi politickým programem obou vítězů voleb, mám na mysli Nizozemí a Slovensko, je docela zásadní rozdíl, ale máš pravdu, že třeba mě je bližší Robo Fico a Luboš Blaha a Laco Kamenický a tito lidé nejenom proto, že nepotřebujeme tlumočníky a že si rozumíme, že mezi češtinou a slovenštinou je to tak blízké a že jsme žili v jednom státě a jsme všichni made in Čekoslovakia, ale já souhlasím s tebou, že i vítězství Geerta Wilderse do té mozaiky, přestože on je výrazně pravicového zaměření, do té mozaiky, řekl bych, tlaku na zachování národní suverenity a odporu vůči tomu, co evropské země zahání do autodestrukce, do nesmyslné války a tak dále, to nesporně je krok upředu, já s tebou souhlasím, ano. A na druhou stranu jsme viděli polské volby, kde sice vyhrála strana Kaczyńského, Právo a spravedlnost, ale tak malým rozdílem a stalo se přesně to, podle stále stejného scénáře, který se uplatnil i u nás před volbami, tak v tom Polsku taky, nakonec se stal premiérem, protože ta Kaczyńského nebo Morawieckého vláda nezískala důvěru, ale získal důvěru Donald Tusk, který se netají tím, že se politika Polska otočí o 180 stupňů. Já se tě ptám, Pepo, nepálilo Poláky, že dali tomu Tuskovi tolik hlasů a těm podobným stranám, nepálilo je dobré bydlo, což si neuvědomují, že Donald Tusk a jemu podobní udělají z Polska to též, co udělala tahle ta vláda z Čechů, že je bodrbaj. My jsme nejvíce odíraný stát Evropské unie díky této vládě.
67%, to je podle OECD, 67% z vydělaných peněz nám sebere stát na různé formě daní. Z každé vydělané stovky 67 korun. Od nového roku po nástupu balíčku to bude 72%. My jsme jezdili nakupovat do Polska, včetně pana jejich prezidenta, nebo do Německa, který mají trojnásobné platy. Jejich premiér se strašně divil, že základní potravina Nutella je tam tak laciná, že jo, já jsem Nutellu v životě neochutnal, základní potravinu. Ale co říkáš na to Polsko? Já začnu kartičkou poznámkou k tomu, jak ten Fiala jezdil se dívat na Nutellu. No. Já pak se vrátím k Polsku. Jeden novinář na Alarmu, což je v podstatě anarchistický takový médium, a někdy jsou tam zajímavé články, se dopustil kouzelné slovní hříčky. Vzpomínáš si, že Havel psal takové tirády na téma moc bezmocný. Ano. A tenhle ten novinář to otočil a při pohledu na českou vládu a její zoufalství, jak s ní cvičejí ty zahraniční korporace, oni nejsou schopni zasáhnout vůbec proti ničemu, tak prohlásil, že teď tady máme bezmoc mocných. A to se mi strašně zalíbilo. To je velmi jako výstižné. Pokud je o Polsko, ty máš asi, Vladimíre, pravdu, že za Donalda Tuska může nastat ještě větší útok na životní standard většiny Poláků. Hmm. To asi tak bude, obávám se spolu s tebou. Smůla v Polsku, nebo v případě Polska, spočívá v tom, že oba ty tábory mají ve svém programu a praxi některé naprosto nepřijatelné prvky. Jejich šovinistická vzteklina s východním směrem je neuvěřitelně nebezpečná. To je bohužel i případ Donalda Tuska a jeho party prostě. V tomhle oni se liší minimálně. Oni chtějí být, já vždycky říkám, že polská nacionalistická pravice má jednu těžkou psychickou chorobu, která se jí vrací, jako nedoléčená nějaká chřipka, jo. Oni prostě vědí, že mají víc obyvatel než sousední země a mají dojem, že se musí stát nějakým jako takovým regionálním pantátou a já nevím, monarchou málem nebo nějakým drábem minimálně. A vždycky ale vědí, že jsou na to slabí, sami slabí, takže hledají oporu v nějaké mocnosti v zahraničí. A jak na potvoru si vždycky vyberou tu, která jako si to teda zaslouží z hlediska našich zájmů ze všeho nejméně. Víme, kdo to byl ve 30. letech, chtěli prostě na Chosten. A teďko chtějí za každou cenu být jakýmsi místodržícím té chřadnoucí americké říše. A vnutit nám tady nějaké prostě takové poměry a mezimoří a trojmoří a tyhle ty sanitní kordony a války někde východním směrem a podobně. To je mimořádně nebezpečné a já to zatím ještě samozřejmě mnohem výš z hlediska priorit, než rozdíly mezi Tuskem a Kaczyńským a jejich teda partajemi a řekl bych tábory politickými, které nepochybně jsou též nikoli bezvýznamné, ale myslím si, že z hlediska českého národního zájmu je ještě mnohem důležitější toho, co jsem právě zmínil. No, já bych řekl jednu věc ještě. Ano, máš pravdu. Tím jsem to chtěl uvazit, protože zatímco Slovensko spolu s Maďarskem horuje pro silnou někdejší V4, tak je to vcelku logický, protože ta V4 byla takovou protiváhou diktátu Evropské komise, tak Fialova vláda a vláda Donalda Tuska, tak jsou vlády vlez do řitolesecké, bruselské a budou dělat všechno pro to, aby tu nenáviděnou Bruselem V4 co nejvíce zničili. Já se obávám, že V4 už je mrtvý projekt, pokud se v Polsku to neotočí, já tomu nepředpokládám, a dokud se nedostane vlastenecká nebo pronárodní vláda k moci u nás. To máš na to pravdu a já, až by se to podařilo, Vladimíre, tak já bych se na celé Poláky zvysoka. Ano. Jo, protože zkus si představit, že půjde o z té čtyřky, že bude trojka, to jest Maďarsko, Slovensko, Česká republika a Rakousko, které zaujímá v řadě zahraničně politických, mezinárodně politických otázek
stanovisko velmi racionální, nikoli militantní a tak dále. Myslím si, že by se s nimi dalo jít do party prostě v celé řadě klíčových témat. No a půjdeš-li dál na jih, no tak tam je Srbsko, že? Ano, ano. Do značné míry Chorvatsko zaujímá pozice docela jako racionální. Jo, a myslím si, že bychom mohli, že by se prostě místo V4, kde to Polsko bohužel je takovým agresivním nějakým tlučhubou, prostě, který s našimi zájmy teda nemá společného vůbec nic, naopak má takové nápady, které by nás mohly jedně ohrozit, tak tím jižním směrem, kdyby ty tři země navazovaly dál konstruktivní nějakou spolupráci, myslím si, že by to bylo velmi užitečné a mnohem vlivnější dokonce v Evropské unii, než snažit se dohodnout za každou cenu s Polskem, které žel má tyhle ty prostě příšerné nápady. No. No, oni nedokážou zapomnout na Velkopolsko, zapomnout na Pilsudského. Mimochodem Pilsudského znovu jeho sochy postavili, jak potom po válce byli Pilsudského, když bylo Polsko v socialistickém bloku, tak byl Pilsudský vymazán, což se tam taky nelíbilo, protože to byla historická postava. Ovšem dneska je Pilsudský velice uznáván a adorován, protože málem dobil Moskvu. No jo, tak Pilsudský, když umřel v roce 35, tak ty víš, kdo byl na jeho funusu, že jo? To, ano, jako, ano, já vím. Nacistická moc. Ano. Salutovala a nacistické vedení napochodovalo prostě krakvy maršála Pilsudského do Varšavy a tak dále. Takže já se ani lidovému Polsku poválečnému nedivím, že jak si se k němu nějak nehlásilo. A máš pravdu, že tam je takový celý mýtus vytvořen v Polsku, který je často až groteskně prolhaný. Oni žijí v domnění, že se nějak, jak říkáš správně, se vrátí doby, kdy byl Polsko-litevský stát, který to nakonec se dostal až do Moskvy, jo, a pak Romanovci to nějak odrazili na počátku 17. století a oni se pořád nemůžou zapomenout na to. Oni mají dojem, někteří historikové se, myslím si, že nepřání, když tvrdí, že Polsko má dojem, že vlastně je rivalem Ruska v celém tom východním prostoru evropském, a že jeho jakýmsi závazkem je neustále se pokusit získat dominanci nad tím Ruskem, což je naprosto šílený plán. To asi jako kdybychom my Češi, je to každé srovnání kulha, zkusit Vladimíre představit, že bychom si dali závazek, že my budeme jako, že porazíme Němce. Ano, že budeme dominantní silou vůči Německu. Že my jako tady nějak se budeme expandovat a ty Němci, že nás budou poslouchat a že prostě my tady budeme tam lokální velmoc a ty Němci pokolenou nás budou něčem jako prosit o něco. To je prostě naprosto absurdní. A to ty Poláci, bohužel, normální Poláky, ježišmarja, jsou lidi jako všichni ostatní a často velmi družní a štědří a pohostinní a tak dále. Ale ta polská nacionalistická věrchuška, to je něco šíleného. Ty to prostě, s těma se nedá mluvit. Ale taky další věc, která tady se nesla celým rokem 23, a to bylo naprosté ohýbání dějin, faktů. Já jsem nedávno s hrůzou a s lítostí nad nevzdělaností toho pisatele četl, no, co tady furt vyprávíte, že nás v 45. osvobodila Rudá armáda? Když tady byl první ukrajinský front, druhý ukrajinský front, třetí ukrajinský, když nás osvobodili Ukrajinci. Já jsem to četl a já jsem tomu nechtěl věřit. Ten člověk vůbec nevěděl, a nebo to záměrně zatajil, jakým způsobem se pojmenovávaly ty armády. Ty se vůbec nepojmenovávaly přece podle národnosti, ale podle toho, kde se formovala ta jednotlivá armáda, že jo? A protože tak jistě byl. Dobili Ukrajinu, tak se deformovala nová armáda a rozdělovala se přesně tam, proto to byly ukrajinské fronty. Pepo, co říkáš na tohle, to jak se tady boblbojou lidi? Máš pravdu, byly čtyři ty ukrajinské fronty a sformovali se v té v podstatě závěrečné fázi války, kdy už Sověti došli na Ukrajinu a tam se přeformátovali z těch dřívějších prostě frontů, které měly názvy stepní, stalingradský a tak dále. Souhlasím.
A bohužel to tak bylo, že jo, bohužel, neříkám tak, bohužel z hlediska lidských životů, že po vyčerpávajících bitvách prostě některé ty fronty byly na chvilku staženy a oni se celkově přebudovávali, doplňovali se novými vojáky a podobně. Já vždycky říkám jednu cifru, když už jsme teda u toho. Víš, kolik, Vladimíre, prošlo v uniformou sovětské armády za velké vlastenecké války lidí, mužů a také žen? To číslo je naprosto kolosální. A víš, 35 milionů. 35 milionů, Vladimíre. Ano, ano. 35 milionů. To jsem neviděl. Takže tomu, ale to je prostě, ta země vydala výkon, člověk se nemůže nepoklonit až k zemi, to, jako, to je něco gigantického. Ale k tomu, co ty říkáš, přepisování dějin, dvě poznámky. No, já jsem dokonce četl, a to není jenom o dějinách, ale vztahuje se to k dějinám taky, nějaký pitomec, to se nedá jinak nazvat, napsal, bylo to na Seznamu, článek, podle nějž Rusko je ještě horší než fašismus. Tak to jsem, jako, než Hitler a Mussolini a tohle, já jsem četl kdejakou zvrhlost už v politice, v historiografii a podobně, ale něco takového by v životě nikdo nenapsal ani na Prahu studené války, kdy opravdu hrozilo, že bude jaderný ohňostroj, že na nás hodějí tady ty jaderný munice, ty hlavice a podobně, ale že by někdo napsal, že Rusko je horší než německý fašismus, tak to skutečně to je zlomené veškeré rekordy. A já se obávám, že tohle samozřejmě monitoruje někdo v Rusku. To my jsme měli pověst té zemi národa a země, která s nimi vždycky byla v nějak, jako mohli jsme se i někde poškorpit nebo tak, ale byli jsme vnímáni jako blízcí partneři, přátelé, já nevím, bratři a tak dále, jo. Tohle, to je něco tak příšerného. Já jsem v životě v Německu, že by něco takového vyšlo, v Americe, ne. Nějaký blbec napíše v Praze takovouhle zhovadilost. A já dospívám k dojmu, a to je, mám ho, řekl bych, opřen o spoustu zdrojů a tak dále. Vladimíre, tahle ta garnitura, která se procpala do vrcholných státních a jiných funkcí a médií, podle mého soudu jim na Hitlerovi už vadí jedna jediná věc. Víš, jaká? Že nevyhrál. Že nevyhrál, ano. Ano, že jim nic jiného, takhle, ještě musí povinně občas něco zadrmolit v holokaustu. Ano. To jako, jo, to vědí, že to je takové, to se jako, to se musí zmínit, ale mnohdy velmi neupřímně jim to je jedno, prostě jestli se Židy někdo naložil tak, nebo tak. To je pro ně čistě pragmatické téma, oni k tomu nemají nějaký antifašistický, jakože, nějaký krédo, to jim cizí. Ale jim skutečně na tom Hitlerovi vadí jedna jediná věc, že by měl vyhrál, no tak to všechno mohlo být jinak. Ty Rusáci by nepřitáhli, že jo, tady do toho středu Evropy. Říkal jsem ti, co mi jednou říkal Marek Benda v rádiu, neříkal jsem ne, ti, ne, to, ne, ne. To je v roce 2005, já to řeknu znovu tady, protože to je tak otřesné, že jako, to by se mělo vědět. Já jsem se účastnil takové besedy asi 6 účastníků k výročí osvobození, tuším, že v roce 2005, když bylo kulaté to výročí, já seděl nás asi 6 ve studiu rozhlasu, Českého rozhlasu 6, což byla bývalá Svobodná Evropa nebo co, byl tam Zdeněk Jičínský a takovýhle lidé a byl tam Marek Benda a já jsem tam vyjádřil názory, které ho uváděli, zvedali mu hodně adrenalín. Například jsem řekl, že poválečné období u nás, ty desítky let, že to byl největší emancipační i civilizační skok v našich dějinách. On málem prorazil hlavou teda strop toho studia, steky a chtěl odcházet a podobně. A potom z něj vypadla tato věta. Tomu Hitlerovi mám stejně ze všeho nejvíc za zlé, že pustil ty bolševické hordy až do středu Evropy. Tohle řekl poslanec ODS do rádia. Tohle řekl už v roce 2005. Dávno před nějakou válkou na Ukrajině a tak dále. Či se nemohl vymlouvat tehdy, že má nějaké takovéhle podněty emocionální nebo jaké. Tato věta vypadla z tohoto člověka v rozhlase. Já jsem na to zíral. Něco tak šíleného, že jako, no, tak toto je jejich reálné krédo. No, já jsem nevadí na tom Hitlerovi nic jiného než toto. Přesně, jemu nevadí ty desítky miliony mrtvejch, jemu nevadí těch 360 tisíc mrtvejch našich. Jemu vadí, že pustil, jak on to řekl, pustil ty bolševické hordy až do středu Evropy. To je strašná věta. Ale ona je slíká do naha úplně všechno. Úplně do naha. Jako.
Já jsem taky nedávno četl o tom, o kurské bitvě. A tam oni říkali v podstatě, že tu, tam byly ty německé Tigry, Pantery, že to byly lepší tanky, než byly té 34. Já jsem nedávno četl vyjádření amerického nějakého historika vojenského, který říkal, že T-34 byl nejlepší tank druhé světové války, když se sečetlo všechno, rychlost, já nevím, co je všechno. A takže v podstatě oni tam vyhráli jenom proto, že tam měli velikánskou převahu těch tanků a hodně moc jich ty německé tanky zničili a to. A mně, Pepo, se potom líbilo na závěr tam nějaký člověk v té diskuzi tohohle toho takového pitomého článku, tak ten tam v té diskuzi napsal. Ano, bitvu u Kurska vyhráli Němci a pak ty Rusy za sebou hnali až do Berlína. To je krásný. Když už o tom mluvíš, o těch tancích, tak jenom dvě malé poznámky před přestávkou. Náhodou jsem byl s člověkem, který pracoval v plzeňské Škodovce a tam za války bylo nějaké centrum germánské, které zkoumalo ukořistěnou vojenskou techniku. A když přivezli tank T-34, tak tam prý byl nějaký plukovník, jako vysoký technický znalec. A on prý kolem toho chodil a furt to nějak převažovali a tohle. A on prý se už neudržel a zběsile křičel na tom dvoře. Z vsteky křičel, protože po opakovaném měření se zjistilo, že tank T-34 měl měrný tlak, tedy tlak na váhu na čtvereční centimetr a tak dále, naprosto stejný jako velbloud. To znamená, že měl optimální průchodivost terénem. Ano, a ten německý plukovník, ten prej řval vsteky. Přeměřte to znovu, to není možný a tak dále. A za druhé, bitva u Kurska se odehrála v létě roku 1943, tedy ano, vlastně dva roky po vypuknutí války. A právě v té době už sovětský průmysl dokázal trumfovat veškeré ekonomické zázemí Wehrmachtu a jeho spojenců, což byla v podstatě skoro celá kontinentální Evropa. Ano, a jo, víme, že protektora v tom hrál velice zásadní roli, naše zbrojovky, že dokázal je trumfnout v počtu vyrobených letadel bojových, tanků, děl a prostě základních, řekl bych, kategorií vojenských zbraňových systémů. Což byl tak gigantický výkon, když chlapi byli na frontě a tak dělali to ženský a děti a tak dále. A oni přesto dokázali ty Germány s celou tou porobenou Evropou prostě trumflout. Jo, takže to se vztahuje k tématu, které jsi zmínil. Jenom jak se to ohýbá. Já to nemám rád, já jsem to neměl rád za minulého režimu, že se ohýbala, pravda. Neohýbala se tak drasticky, ale taky. A to, co se děje dneska, to je opravdu do nebe obdalající. No nic, Pepo, máme 8 hodinu, my si dáme 4 hodinku přestávku a ve 8:45 se zase uslyšíme, zůstaň prosím připojený, jako obvykle. Ano. A vy, vážení přátelé, můžete psát SMSky z dotazy k pořadu na telefon 731 720 756, no a potom budete moct ve 8:45 i zavolat do vysílání. Ve 8:45 se, Josefe, těším opět naslyšenou. A já se těším na hudbu, kterou pustíš. Dobře. Je po přestávce a já volám Josefa Skálu. Slyšíme se, Josefe? Velmi dobře, Vladimíre. Tak ještě jednou dobrý večer. Hezký večer tobě i všem posluchačům. Ještě než se dostaneme k otázkám a připomínkám našich posluchačů, tak tady mám jedno téma, které jsme nestačili vzít a na který se mě ptali lidi už před tím pořadem. KSČM do evropských voleb udělalo sdružení, nebo stačilo. A já jsem si potom četl, kdo tam všechno bude kandidovat, a já jsem tam zjistil, že jsou tam například vyloženě pravicoví lidé nebo s pravicovými názory, jako třeba Petra Rédová, anebo ten jeden pirát, který bojoval proti covidu, nějaký právník, a potom ho vyloučili z Pirátů a on tam je najednou na kandidáce KSČM. Mně se to zdá trošku podivné, stejně jako našim posluchačům, kteří mi psali maily, abych se na to zeptal. A tak se tě na to ptám teďka na tebe, jako představitele, dlouholetého představitele KSČM, který nikdy neuhnul ze svých zásad, abych tak řekl. Já, Vladimíre, nejsem členem žádného vrcholného orgánu, který o tom rozhoduje. To vím. Chci zdůraznit.
Jsem ředitelem Institutu České levice, který vyvíjí velmi intenzivní činnost a je rozkročen do široka, pořádáme zajímavé panelové diskuze a jiné akce, které se těší popularitě a na velmi choulostivá a řekl bych témata, která míří k jádru dnešních problémů. Čili já o tom nespolu rozhoduji. Já osobně, ptáš-li se na můj názor, ano, jsem stoupencem takové koncepce a tu předkládám i svým stranickým kolegům, která jimž cílem je, aby nejpozději před volbami do poslanecké sněmovny, na jaře, respektive na podzim roku 2025, se sformoval velmi široký vlastenecký, protiválečný, protifašistický a skutečně demokratický blok z mimoparlamentních subjektů, který bude naprosto rovnoprávným partnerstvím, tam nemůže hrát roli, že my máme 20 000 členů a někdo má třeba 100 členů, to musí být opravdu rovnoprávné partnerství, které bude natolik, jak bych rozkročeno široce a zároveň moudře pojato, že se jeho tvářemi stanou desítky osobností, které jsou zaháněny do disentu příšernou politikou dnešní vlády. A to jsou vědci, lékaři, prostě lidé tohoto kalibru. A já vím, že když s nimi hovořím sám, tak oni jsou připraveni do takové koncepce prostě jít. Uvedu příklady, já nevím, skvělý profesor Ivo Budil, herec Ivan Vyskočil, Zdeněk Jandejsek, expert zemědělství, Petr Hampl, Petr Drulák prostě a další. No ale to je, řekněme, nějaká budoucnost. Toto je nějaký náběh asi, já u toho nejsem, já jsem se domníval, že bychom to mohli zkusit takto do široka a za účasti prostě širšího, řekl bych, okruhu skutečných osobností. Popravdě řečeno, i ta kampaň by byla podstatně lacinější, protože všichni ti lidé, o kterých hovořím, jsou mediálně známí, dokáží se v médiích prosadit a tak dále. Zpravidla v těch alternativních a někteří dokonce nejenom tam. Dobře, vedení strany jde cestou, kterou jde, já to nebudu veřejně, já jsem se zavázal sám sobě a svým kolegům, že to nebudu nějak veřejně komentovat. Přál bych si moc, aby třeba i do ledna, kdy, jak jsem pochopil, bude definitivní nějaký termín nějaké definitivní kandidátky, tohle je pořád ještě nějaký náběh, aby se to ještě prostě rozšířilo, aby tam přibylo osobností skutečných. Já toho součástí prostě nejsem a myslím, že o mě notoricky známo, já to říkám všude nahlas, jaká je koncepce, kterou prosazuji já. Já dokonce tvrdím, Vladimíre, že až by se tohle podařilo, a zdůrazním, že to není žádná hádanice třeba s SPD, vím, že sympatizuješ s SPD ty sám, a já s tím vůbec nemám problém. To není o tom, že si budeme vyrážet zuby někde, naopak měli bychom vždycky mít vzájemně konstruktivní poměr, tak já jsem přesvědčen, že po příštích volbách, které zřejmě vyhraje ANO, nastanou dvě varianty dalšího vývoje. Ta první bude spočívat v tom, že se ANO rozhodne pro nějaký holport podivný z částí dnešní pěti demolice. A druhá varianta by byla, že by se vlomil do zákonodárného sboru tento nový subjekt, který a stal by se jakýmsi jazyčkem na váhách a mohl by si stoupnout na tu parlamentní tribunu a říct: vážení, máte vítěz volby, vy máte dvě možnosti. První, že se teda dáte dohromady s částí té pěti demolice. Před celou českou veřejností vás upozorňujeme na to, že tím spácháte doživotní politické harakiri. Protože nic v podstatě nezměníte zásadního a ponesete hlavní odpovědnost za marazmus, který bude pokračovat dál. A nebo vyzýváme vás, klidně si dejte dohromady menšinovou vládu, my podpoříme její vznik, ale řekneme naprosto jednoznačně, že to děláme proto, aby nebyla horší varianta, to za prvé, a za druhé, že budeme podporovat tuto vládu pouze a výlučně v tom, v čem půjde naproti očekávání demokratické, protiválečné, vlastenecké prostě a samozřejmě i levicové veřejnosti. A cokoliv vybočí z tohoto rámce, bude předmětem naší nejtvrdší kritiky a radikálních návrhů, jak to napravit. Jsem přesvědčen, ANO je přeci hnutím pragmatiků. Pragmatiků ve všem.
Takže když by stáli před tímto rozhodnutím, byli by blázni, kdyby nepřistoupili na variantu číslo 2. A já jsem připraven dokonce nahlas všude říkat, a věřím, že i mý kolegové, až bychom šli touto cestou, vážení, my vám dokonce nabízíme, že na nás můžete svádět všechno to, co vybočuje z vašich vlastních představ, ale lidé, většinou a veřejnost si to bude přát. A klidně to svádějte na nás, že to děláte kvůli nám. My budeme velice rádi, když nám budete dělat takovouhle reklamu, když to tak řeknu. Tak. Do této fáze a zatím v té fázi nejsme, když to řeknu velmi zdvořile. Já tedy na tu prognozu, já říkám jednu věc. Pokud by se ANO dalo dohromady s ODS, což je ta jedna varianta, ta špatná, tak by se opravdu nic nezměnilo. Opravdu nic nezměnilo. Takže proti tomu se můžou bránit v podstatě lidé vlastenečtí, protiváleční a pronárodní tím, že já to říkám, že dají SPD a dalším subjektům, které by se tam dostali tolik hlasů, aby se bez nich nedala složit žádná koalice. Potom by... V tom se, Vladimíre, absolutně shodujeme, pro mě si jsem ti skočil do řeči, ale v tom se naprosto shodujeme. Já prostě mám obavy, že ty dva subjekty sami, to jest ANO a SPD, že není jistota žádná, že by měli parlamentní většinu. To jo, záleží proto na voliči. Tam musí být ještě jeden, minimálně ještě jeden silný subjekt, který pozbírá nějakých, já nevím co, 8, 10 nebo kolik procent hlasů. A to si myslím při tomto pojetí je naprosto reálné. No a pak najednou bude o tom, kdo tady bude vládnout, rozhodovat v podstatě tento nový subjekt a SPD, kteří budou tlačit prostě na to ANO, ať se rozhodne správně. Já si myslím, že toto je jediné reálné východisko. A já s tím naprosto souhlasím, protože jak to vidíme, tak... Ale je to všechno na voličích. Jo, já už jsem říkal před volbami 21, že se jedná o všechno, že se jedná o budoucnost České republiky, o prosperitu České republiky a o životní úroveň lidí v České republice. A jak je vidět, tak to nestačilo. A ta úroveň jde rapidně dolů. Jsme nejvíce podle OECD nejvíce odíraným národem v Evropské unii. V německém tisku mainstreamovém on píšou o České republice jako o nemocném muži Evropy. Česká vláda má nejmenší podporu, dneska jsem to četl, že klesá podpora vládě, klesá podpora prezidenta a tohle to všechno, pokud by pokračovalo, tak by to znamenalo, a znova to opakuju, konec České republiky, protože by jsme se rozpustili v nějakém superstátu Evropské unie, evropském. Tak já musím vysoce ocenit třeba Ivana Davida, mého skvělého přítele, jak energicky a razantně vystoupil po tom posledním hlasování v Evropském parlamentu, které v podstatě ruší naší suverenitu a odkopal tam všechny ty hlasující prostě proto z českých europoslanců. A Vladimíre, já myslím, že ta situace je mimořádně vážná a do toho roku 25 se to vyhrotí. Nejenom, že pokles životní úrovně a tak dále, ale lidé, firmy i stát budou zahnáni ještě dál do dluhové oprátky. A ty víš, jak umí ty predátoři, ty supy prostě, ten supí kapitál se tomu říká, dokonce venture capital, to je anglický pojem z Ameriky, jak se třese už na to, jak nás prostě vybrabčí, jak nám vezme i to málo, co České republice ještě zbylo, to za prvé. A za druhé, tady přeci musí být síla, která si vynutí, že Česká republika nebude účastníkem šílených hazardérských válečnických projektů. A to jinak, než že bude mít většinu v parlamentu tato sestava a ANO bude pod energickým tlakem z vlasteneckých pozic, prostě demokratických, protiválečných, tak jinak nám hrozí opravdu mimořádný hazard, co by národní budoucnost, a to si nemůžeme dovolit. Je to tak, já si obřím taky. A jdeme na otázky. První otázka. Vůbec se mi nelíbí kandidatura pana Macha za SPD. Vše by privatizoval a je v SPD jen chvíli. Co vy na to? Posluchačka z Moravy. Paní posluchačko z Moravy, já nejdřív odpovím, potom dám prostor našemu hostovi. Já velice krátce. Já nejsem členem SPD, já nejsem tím pádem vůbec ani ve vedení SPD a nejsem ten, který rozhoduje.
Já pouze mohu konstatovat, že to je rozhodnutí SPD. Mohu s tím souhlasit, nemusím s tím souhlasit, ale pan Petr Mach byl konferenci stanoven jako volební lídr. Mně osobně se to taky nelíbí, i když proti panu Machovi nemám nic, ale myslím si, že tou jedničkou měl být Ivan David. A to jsem řekl i Tomio Okamurovi do očí. Prosím. Já mu to řeknu taky, až ho potkám, a o mě je notoricky známo, že mám s Ivanem velmi nadstandardní vztah. To je moudrý muž, který někdy možná nezvedá hlas, jak on někdy žertuje, že nemůže dělat vyvolávače v cirkusu, nebo tak jako. On má takový poněkud monotónnější projev, ale je to velmi moudrý muž a zásadový muž. A též jsem ne zcela pochopil, proč tomu je, ale mě nepřísluší o tom rozhodovat. Tak jdeme dál na další SMS-ku. Krásný večer, pánové. Před chvíli jsem vyslechl kousek projevu generála Řehky, kde prohlašuje, že se musíme připravit na nejhorší scénář a že jsme schopni porazit Rusko. Ano, čtete dobře. Jsme schopni porazit Rusko. To je nehoráznost. Myslím, že bychom měli dát jasně najevo, že nechceme válku a nepůjdeme bojovat s naším osvoboditelem. Já tady rozhodně ne. Co se týká našich důchodců, je něco, co se nedá ničím omluvit. Ti všichni lidé v dnešním důchodovém věku pracovali 40 let, někteří pracovali velmi tvrdě a 40 let odváděli tomuto státu daně a ten stát by se měl zaručit za to, aby tento člověk měl jistotu klidného stáří a bylo o něj postaráno. Ptám se, kde jsou děti těchto lidí, proč jim je jedno, jak žijí jejich rodiče nebo prarodiče. Oni se musí za ně postavit, přece nepůjde stará babička z Holína Václavák. Pánové, i přesto všechno si zachovíme chladnou hlavu a vidinu v lepší zítřky. Moc vás oba zdravím a přeji hezký večer, píše Katarína. Zdravíme, Katarino, ještě vám zavolám zítra. Tak, Katarína má samozřejmě svatou pravdu. To, co se děje českým seniorům, je absolutní nehoráznost. Drtivá většina toho, co čím disponuje naše země, vznikla v době, kdy tito lidé chodili do práce a vytvářeli to. Co vytvořili ti multimiliardáři, je tak mimochodem. Oni nějaké technologické průlomy s nimi přišli, výrobkové inovace. No, přisvojili si doly, hutě a to, čím dřív ohrnovali rypák, všichni říkali, že to je ta těžký, to ty komunisti zavedli tady, jenom ten těžký průmysl, nic jiného neuměli. Žádné inovace s nimi nepřišly a oni se umí pakovat i na tom dnešním neštěstí, na té zkáze. Připomínám, že tři z nich, jeden loni se obohatil o letos už, nepamatuju za který rok, o 6 miliard, druhý o 80 asi 3 a třetí dokonce o více než 100 miliard. Jo, v době, kdy ostatní životní standard do těch většin ostatních klesal. A pokud je o tu válku, no, to je poprvé, Vladimíre, v našich dějinách. To je skutečně, to je neskutečný hazard, kdy, pamatuješ si, byly války ve Vietnamu a jinde, miliony mrtvých. My jsme měli armádu přes 200 tisíc lidí, byli jsme členem silného vojensko-politického bloku, ale v životě nenapadlo žádného Antonína Novotného, ani Gustáva Husáka, Štrougala, nikoho podobného, vyhrožovat jaderné velmoci, že jako nad ní vyhrajeme. To je něco tak šíleného. A my máme armádu, kde zbraň udrží asi 6 tisíc chlapů, snad i nějakých žen, a ten, kdo mluví jejich jménem, pokřikuje o tom, jak porazíme jadernou velmoc. Uvědomuje si ten člověk, do jakého hazardu nás žene? A mimochodem, když já kladu vždycky otázku ještě další, a nemohu ji nepoložit ani zde, existuje jeden jediný hmatatelný důkaz toho, že snad kdokoliv z východu nás chce napadnout? Už položil někdo na stůl jeden jediný důkaz? Já neznám takový důkaz. Já taky ne. To všechno jsou prostě účelové žvásty, strašení lidí čímsi, prostě jenom chorobné mozky, které slouží cizí moci, jsou schopny prostě vykládat takovéhle věci. Ale to si mohou říkat někde na uzavřených svých jednáních, ale oni tím oblbují veřejnost a vytváří hysterii, která je mimořádně nebezpečná. To souhlasím, to prostě kdokoliv může se tomu nějak postavit, nech to udělá. Já bych ještě dodal, že ať byla válka v Koreji od 53. roku,
ať byla válka ve Vietnamu, ať v 56. roce byla v podstatě občanská válka v Maďarsku, nikdy naše armáda do toho nijak nezasahovala. Tím, že současná naše operetní armáda byla součástí misí v Iráku, byla součástí misí v Líbyi, v Afghánistánu, tak se v podstatě náš stát zapojil do těchto válečných v podstatě hrátek. A to nikdy v minulosti nebylo. Já si nepamatuju, ano, když já si pamatuju, že můj táta, když bylo v 56. Maďarsko, takže můj táta byl zavolaný do armády jako záložák, ale nikam ta armáda nebo ty záložáci nebyli posláni, jenom drželi pohotovost. To a já dodám kratičce, promiň Vladimíre, já dodám kratičce, tehdejší velmoc, tedy Sovětský svaz, po nás nikdy nic podobného ani nežádal. Jo, to je zásadní rozdíl oproti dnešku. Tak, je to tak. Jdeme dál, dobrý večer. Já si myslím, že nejde o to, že by kapitulací prohrála Ukrajina, ale že by prohrálo NATO, to jest USA, kteří by tím naprosto ztratili autoritu ve světě. Celý nadutý kolektivní západ by byl poražen jedním státem, který po staletí ponižovali a zesměšňovali. Pak jde taky o vybíjení Slovanů, jak už o tom byla řeč. Pěkný večer, Pepa z Ostravy. Tak, Pepo. Pepa z Ostravy míří k Pepovi z Prahy. No, to má samozřejmě i některé souvislosti, řekněme o nich pár slov už teď. Naše země potřebuje zdroje a trhy, které jí umožní normálně fungovat. Ty zdroje a trhy převážnou většinou, z převážné většiny leží nikoli západním, ale východním směrem. A já říkám východním, to není jenom Rusko, to je Čína, to jsou arabské země, to je Irán, prostě to jsou ty země, které dnes tíhnou přesně opačným, řekl bych, vektorem, než prostě nás žene naše vláda. A jestli si to někdo představuje tak, že snad je blaho pro Českou republiku, že sice se kupuje ropa a plyn z Ruska, jak se ukázalo z velké části, ale že nám to jako prodává někdo, jaký prostě zprostředkovatel, který se na tom balíkuje. Ano, my to máme za cenu mnohem vyšší, než jsme to mývali po dlouhé desítky let. Tak jestli toto je jako dobro, které plyne z našich spojeneckých závazků. Já chci věřit, že Česká republika, no většinová česká veřejnost si vynutí změnu. A mám takový dobrý, řekl bych, pocit nebo očekávání, že až by se začalo jednat napřímo a ne přes tyhle ty diktátory prostě z takzvaných spojeneckých velmocí, tak je otázka, s kým se ty východní trhy a zdroje budou bavit a s kým ne. To možná pomůže pročistit i českou politickou scénu. Já taky tvrdím, že by Česká republika jako malý stát si měla v první řadě vzít zpátky strategické suroviny, strategické firmy, znovu zestátnit, protože ty peníze odcházejí do ciziny. Je to víc jak 500 milionů korun ročně a kdyby jsme to zastavili, tak máme po velkém dluhu. A druhá věc, zapomněli jsme na ohromné trhy v Indii, v Malajzii a vůbec tam tím směrem, nejenom Čína. A tam jsou neskutečně velké trhy a my sebe postrazíme prospat se na přeplněný trhy, přeplněný západ. Tam nemáme šanci, proč nemůžeme obchodovat. My jsme měli, ta trvka měla nabídku od Číny, že by museli dělat na 3 směny a zvýšit ještě kapacity fabriky, aby mohli dodávat Tatry do Číny, kolik jich chtěla. No bylo nám to zakázáno Evropskou komisí. A jestli pak víš, kdo tam potom ty nákladňáky dodával? Man. No jistě, tak za socialismu jsme vyráběli Tatrovek 15 000 ročně a myslím, že 50 tisíc v Jablonci, jak se to jmenovalo, to si nespomínám. Lias, správně, ano. Prostě byli jsme na to, jak jsme byli malý stát, relativně velmocí v tomto směru,
A největší paradox dnešní doby, Vladimíre, spočívá v tom. Ten je nejtutlanější, nejzatloukanější paradox dnešní doby. Ano, většina našich šancí pod vlastní hlavičkou, a ne jako nějaký komorník Helmuta, prostě, který jako to tady nechá vyrobit a pak to reexportuje s obrovskou přirážkou ve svůj vlastní prospěch, tak ano, ta šance je hlavně nikoli na západ, ale na jih, na východ a tak dále. Ale ten paradox, ten klíčový paradox dnešní doby spočívá v tom, že to vyrabování české ekonomiky, ten rozklad, ta destrukce toho průmyslového zázemí, těch organických vertikál, schopných dodávat složité finální výrobky, investiční celky, jaderné reaktory, a tohle všechno, tak došli tak daleko, že naše šance uplatnit se pod vlastní hlavičkou na západě je mnohem menší, než byla za socialismu. Mnohem menší, na tom západě dokonce. A tam je v koncentrované podobě vidět, kam to prostě dovedli ty tady šafářovali 34 roku. To bychom se mohli bavit, těch příkladů je víc, ale jdeme na další otázky, protože jich je tady hodně. Dobrý večer, ve spolek. Je vůbec nějaká naděje, že Bílá chýše změní radikálně svou zahraniční politiku a začne konečně kooperovat bez násilí a válek s ostatním světem? Obávám se, že pokud v popředí zájmu bude mamon a zisk, těžko se něco změní. Zdravím našeho prezidenta pana Skálu a přeji klidné sváteční dny v kruhu blízkých. Zdraví Jiří Langmajer. Pepo, prosím. Děkuji moc za hezké přání a za povzbudivé poznámky. No, já sleduji velmi bedlivě, co se děje s americkou ekonomikou. A ta sopka dluhů a ztrát, na které sedí, doutná teda stále víc. Je otázkou času, kdy ta dedolarizace přeskočí do vyššího stádia, a pracuje se na ní teda ve světě velmi intenzivně. Klíčovou roli v tom budou hrát mimochodem ty naftokracie Blízkého východu, kdy ten Kissinger nedávno zesnulý zachránil Ameriku v podstatě počátkem 70. let, když dolar přestal mít zlaté krytí a tak dále, tak dokázal přimět ty šejky k tomu, že začali fakturovat výlučně v dolarech a ty dolary ukládat v amerických bankách. Ano, a tím pádem celý ten petrodolar se nabobtnal prostě mnohonásobně víc a tím zachránil Ameriku před velmi špatným vývojem. No ale ta otázka se vrací na pořad. Je jenom otázkou času, kdy Amerika ztratí schopnost. Ztratí schopnost platit měnou, která není ničím kryta za reálné zboží a služby. Jo, takhle ta otázka zní. A je to spojeno pochopitelně s vojenskou silou. A konflikty dnešního světa, vojenské konflikty prokazují, že Amerika, jak napsal jeden vtipálek, docela významný, je sice schopna vést teatrální miniválky, to jako jo, ale velké války schopna není vést prostě. A Ukrajina, ale i to, co se děje na Blízkém východě a tak dále, soudnějším lidem ve Spojených státech, já myslím si, že z tohoto hlediska k ním asi patří Donald Trump, připustme, a lidé kolem něj, dává jasně najevo, že jako je třeba přistoupit k nějakému novému racionálnímu uspořádání mezi světových vztahů, jakési bezpečnostní a ekonomické architektuře světa, ve které Spojené státy prostě nebudou žádným diktátorem. Nebudou moc diktovat. Bude to pro ně mít zásadní dopad, protože, jak napsal už Emmanuel Todd, francouzský sociolog někdy počátkem století, až Amerika přestane mít šanci si vynucovat od světa tu obrovskou rentu, která do ní tam teče. Ta renta je v řádu tisíců miliard dolarů ročně. No tak pochopitelně i životní standard lidí tam nemůže být tak vysoký, umělé a tak dále, ale nic jiného nezbývá, než do toho vnést nějaký racionální řád. Nemůže to být tak, že celý svět bude neustále se nechat platit papírama, o kterých v Americe se říká, že jsou kryty pouze řídkým vzduchem. Out of a thin air, ty umíš anglicky, tak doslova by to bylo doslova tenkým vzduchem, ale já to překládám řídkým vzduchem. No, to je jenom otázka času, kdy tahle ta absurdní konstrukce se zhroutí. A my si musíme přát, aby se nezhroutila za cenu nějaké šílené války,
A já rozumím třeba čínskému vedení, že neustále s tou Amerikou jako sice už jako nevkládá tolik dolarů do těch pokladničních poukázek amerických a podobně, ale neboří ty vztahy a chce to nějak po dobrém dotáhnout do státy, a kdy to neskončí dramatem prostě. Jako. To je velké téma, které jehož, řekl bych, rozluštění nás čeká v velmi blízkém období, podle mého soudu. Já bych jenom dodal, za prvé Čína je největším dlužníkem, teda věřitelem Spojených států, takže ona ty dolary upouští, jako se upouští přehrada, proto s tím kooperuje, to je jedna věc. Druhá věc, Donald Trump před prvním svým volebním mandátem v té kampani prohlásil, že za dobu jeho prezidentování nebude vyvolána Spojenými státy žádná válka v cizině, v zahraničí, a splnil to. Ano, ano. Na rozdíl od Baracka Obamy, který vedl 7 válek a přesto dostal Nobelovu cenu míru. Donald Trump také prohlásil, že pokud se stane prezidentem, tak nebo kdyby byl teď prezidentem za současné doby, kdyby to byly předčasné volby nějaké, tak ono to tam nehrozí ve Spojených státech, ta jejich legislativa to neumožňuje, tak že by ta válka na Ukrajině skončila během 2 dnů. Já tomu docela věřím, protože jakmile by se zavřel penězovod, tak nebudou mít Ukrajinci s čím střílet. Paradoxem dnešní doby je, že to zřejmě bude nucen udělat Joe Biden. Všechno k tomu jako směřuje. Bohužel rubem tohoto paradoxu je, že může americká administrativa si dupnout v Evropě a nutit státy Evropské unie nebo členské státy NATO, aby místo Spojených států financovali Zelenského režim. A jestli na toto přistoupí i pětidemolice naše a podobně, tak tam pak je překročeno, jsou překročeny úplně všechny červené čáry. Navíc ještě k tomu BRICSu, teď už tam se hlásí na 60 států světa, ano. A když se to pozveme ze celosvětového počtu obyvatel, tak je to 77% světového obyvatelstva. A to je taková síla, které ten hegemon Spojených států nebude schopen čelit. A to si uvědomujou v těch Spojených státech. Oni ještě navíc, Pepo, tam hrozí občanská válka v podstatě, jo? Když čteme ty jejich alternativní média, tak tam to je opravdu na hraně nože. Tam teďka, co se tam děje, to je opravdu tragédie. Drží to tam v podstatě silou moci. Uvidíme, jak to bude. Já nevím, já vždycky říkám, že já uvažuji podobně jako ty, akorát pojem občanská válka se mi vždycky spojuje s tím, že proti sobě stojí nějaké, řekněme, ozbrojené, když teda válka, ozbrojené složky. Ta veřejnost, která velká část americké veřejnosti, která je decimována politikou vlastní vlády a je zaháněna do existenčních trablů a ty lidé spí na chodnících často a ve stanech a v přívěsech a tak dále. I čestí kluci občas zajíždějí někam do Hollywoodu a natáčejí tam o tom reportáže a tak dále. Tak tito lidé nejsou nějak ozbrojeni a nejsou nějak organizováni. Čili tam si dovedu představit masové nepokoje, jako hladové bouře a tak dále. Ale ptal jsem se expertů, kteří hodně Spojené státy znají, kdyby tam mohla nastat občanská válka, jaké síly by proti sobě stály jaksi ozbrojené. A k mému překvapení jsem se dozvěděl, že by to mohla být Národní garda. Tam prý je situace, kdy většina, řekl bych, zbraňových systémů a reálné techniky vojenské z americké té armády je rozmístěna v zahraničí. Na těch základnách, napříč celým světem. Kdežto uvnitř amerického území větší údajně sílu tohoto typu drží v rukou Národní garda. Ta je sice rozdrobená mezi jednotlivé státy, ale údajně ve velení těch některých, řekněme, národních gard, když to tak řeknu, jednotlivých amerických států, narůstá nespokojenost a vůle něco s tím dělat,
řekl bych, živená náladami většinové veřejnosti v těch státech. Čili jestli toto by se stalo, no to teda by mohl být pěkný mazec. Říkám to, směju se, ale směju se takovým hořkým smíchem. To by totiž z jedné strany mohlo vyvinout velký tlak na tamní vládnoucí kruhy, ale z druhé strany by to mohlo vyvolat hysterickou reakci jakýchsi preventivních úderů a podobně, a to by bylo drama, které by mohlo dolehnout dost i na nás. Já si dovedu představit řetězové reakce, které by byly velmi nebezpečné. Tak jak bych tomu měl také co říct ještě, ale jdeme dál. Dobrý večer do Svobodného rádia. Včera pan Janko, dneska pan Skála. Vy teda jedete bomby, pane Vladimíre. Chtěl bych se váženého hosta zeptat, co říká na pseudopartnerství socdem a přísahy, které podle mě zas jen rozdělí a oslabí snahy o sjednocení stran a hnutí mimo parlament do jednoho celku. Podle mě zapláčou všichni zúčastnění a SPD tam bohužel zůstane ve sněmovně zase jediná vlastenecká strana nebo hnutí. Díky. Já jsem se k tomu vyjádřil už, Karel Janko je taky můj kamarád, tak jsem rád, že to takhle hodnotí posluchač. Ano, je několik kohoutů na smetišti, mají svoje ego, jsou sebestřední a ne pochopit, že musíme být partneři a nikoli, že jeden druhému bude šéfovat. To je prostě nesmysl. Já to řeknu natvrdo, jak já vidím prostě tu šanci to dát dohromady. Až se budou blížit ty parlamentní volby, tak přeci to nemůže být tak, že ten subjekt doširoka rozkročený, že bude tykadlem nějaké stávající politické strany nebo hnutí. To nemůže fungovat. Jo? Když mi někdo říkal, že já mám poslouchat Šmardu a on bude šéfem, no tak já ho nebudu poslouchat. A on nebude poslouchat mě. To přeci tak není. Jo? To je zásadní chyba. A bohužel někteří nebudou jmenovat bývalí premiéři a podobně, mají teda vypjaté ego a pořád si myslí, že jako oni jsou ty šéfové a tak dále. Ne, to tak nemůže být. No a žel, teď se to znovu drobí. Srovnejme si náladu, tu slibnou náladu loni v září, kdy můžeme si myslet o Láďovi Vrábelovi, a to je jedno, to teď není rozhodující, ale Václavák byl plný a zaduněli tam požadavky, které do té doby, snad to nevyzní hloupě, z velké části razila jenom systémová opozice. Najednou se k tomu přihlásili tak či onak lidé podstatně širšího spektra, prostě názorového a tak dále. A všichni čekali, že to teď dostane politický tvar, který bude konsolidovat tuto novou vlnu a stane se jí mluvčím, svorníkem, duší a tak dále. Nic takového se nestalo, je to rozdrobenější, než to bylo předtím. Ano, je to tak. Jo, a musíme být realisti, já respektuju, že SPD už je parlamentním subjektem a říkám Tomiovi a dalším kolegům z SPD, s většinou z nich si tykám, přátelé, my přeci víme, že vy půjdete svojí cestou a nikdo proti tomu není. Ale tak jako my nemůžeme být nějaký přívažek nikde, my nechceme od vás, abyste byli přívažek, tak ti, co jsou mimo parlament, oni se musí nějakým způsobem spojit do širokého bloku, který se tam vlomí. To je jediná racionální prostě cesta a jedině jako rovnoprávní partneři. Bohužel, jak říká posluchač a další, děje se pravý opak. Já mám důvodné podezření, že samozřejmě na tom pracují různí bratřenci a různí takový prostě síly, které si pohrávají s tím egem prostě některých z nás, jo, možná někoho, na někoho něco mají, jo, a tak dále. Já sám se snažím být naprosto kontrastní. Vždycky říkám, až bychom dávali dohromady jakoukoliv kandidátku, jestli já tam mám být nebo nemám být, potom nebudu rozhodovat, já sám dokonce ani necpu. Pokud mě přesvědčí ostatní, že tam mám být, tak tam budu. Když to po mně nebudou chtít, tak sám nebudu cpát, já jsem připraven tomu pomáhat klidně jako ne kandidát do nějakého toho či onoho parlamentu. To přeci není rozhodující. Já dokonce říkám, že má-li to být široce rozkročeno a jaksi mít šanci, aby tam byly ty skutečné osobnosti, tak ty hádky, kdo bude první, druhý, třetí, čtvrtý, v takové situaci, v tak širokém subjektu ani dost dobře nejde. Jsem říkal, tak to tam dáme podle abecedy. Ježišmarja, já jsem vodce, jestli tam budu, tak budu někde na druhé třetině, nebo třetí čtvrtině, nebo kde budu. No bože, tak ať lidi rozhodnou, ať rozhodnou voliči, jestli někde mám bejt, nebo nemám bejt. A pokud si tohle osvojíme všichni, no tak pak vyhrajeme. Pokud ne, no tak budeme pořád prohrávat. Já to zase říkám, Pepo, tak,
že mi to připadá, ta naše alternativní opoziční scéna, jako potápějící se Titanic, kdy se podpalubí zaplavuje ohromnou rychlostí a nahoře na můstku se hádá první důstojník se třetím důstojníkem, který má pravomoc větší vyhlásit stav nouze nebo ne. To říkáš velice výstižně, tak to je, ano. Tak a jinak ti tady tazatel Bohdan ze Slezska Pene přeje krásné svátky a pevné zdraví do nového roku. Já chci popřát jemu a všem posluchačům a tobě, Vladimíre, Soně a celé tvojí rodině to též. Řekneme si to možná ještě na závěr, ale přejme si pohodové svátky a přejme si, aby příští rok samozřejmě zdraví a tak dále, ale aby ten průlom, který se rýsuje před očima, aby dostal novou energii, tempo a aby prostě všechno to, co se na nás valí jako pohroma, destrukce, zkáza, aby prohrávalo víc a víc, aby ta protivlna, aby dostala prostě, aby začala dominovat a začala přinášet konkrétní výsledky. Tak to máme tady další dotaz. Dobrý večer do studia i posluchačů Svobodného rádia. Tak už to našim pracujícím občanům a důchodcům dochází? Ukradená valorizace důchodů, vykrádání peněženek pracujícím a rodinám, neskutečným zdražováním všeho, co se dá a musí koupit, aby jsme nepřežili jako národ a republika. Proč Ukrajina má přednost před námi? U auta bez technických kontrol, bezplatné zdravotnictví, školství, přednostní zdravotnictví, dodávám já ještě, další nadstandardní sociální výhody, aniž by recipročně přitečenci z Ukrajiny, alespoň ti, kteří mohou, spláceli prací svůj věk. Děkuji za vyjádření, píše Mirek Vaněk. My jsme o tom ale hovořili už. My jsme o tom hovořili, to je naprosto nepřijatelné a jsem rád, že i lidé jako Vlastimil Tlustý kladou nahlas otázku, nakolik to má i formální oporu v jakýchkoliv zákonech. Obávám se, že žádnou. A nechtěl bych být v kůži těch, kdo to silou moci prosazují, protože dříve či později nastane situace, kdy jim budou veřejně položeny určité otázky. Hmm. Jakým právem tohle všechno dělali. Ta chvíle nemůže nepřijít. Já nevím, kdy přesně přijde, možná docela brzy. Tak tady mám dotaz od Michala 62. Jestli budeš, já to přešlu. Dobrý večer, vážení pánové. Bude pan Skála kandidovat příští rok do evropských voleb? Děkuje, Michal 62. Já jsem se k tomu už vyjádřil. Hmm. Můj pohled na ten proces je výrazně odlišný, ale nechci jaksi komentovat postup, který je poněkud jinak. Chci se soustředit na to, co považuji za opravdu důležité a právě jsem před chvílí popsal znovu, v čem to spatřuji. Kéž by i postup k evropským volbám ještě do toho ledna se víc přiblížil tomuto klíčovému cíli, moc bych si to přál. A tady mám krásnou SMS-ku. Zdravím. K fialové hrůzovládě vzpomeňme slova chůvy k princezně Ladě okazy světovi. V naší zemi už to zkusil. Pane Bože, ti ho hnali. Čeledíni, nádeníci, inu hnal ho cel všechen lid, hnali ho a zpívali si, ach, to byla nálada, nakonec mu naložili pěkných pár ran na záda. A na místě je i krátká modlitba. Bože, prosíme, zbav nás těch šmejdů a nemůžeš-li přímo, sešli nám, prosím, nového Kubiše a Gabčíka, píše Jaroslav Jirka z Pardubic. Tak to je jistě nadsázka. Já mám takový závazek a rád bych, abychom se třeba na něm stotožnili i. Člověku se odvírá obrazně řečeno kudla v kapse mnohdy, ale pojďme zachovat i příklý kontrast z hlediska, řekl bych, právních a dalších norem. My oba, Vladimíre, víme něco o tom, jak to dopadá, když se s právem zachází tak, jak se zachází třeba v našem případě. Ano. A naštěstí teda to zatím je ve fázi, v jaké to je. A já bych nikdy nechtěl být spoluúčastníkem z čehokoliv podobného, natož pak nějakého snad násilí a podobně. Já nemohu vyloučit, že v lidech dozraje takový vztek, že viníci, ti kazi světi dnešní,
že budou mít problém vyjít na ulici. To já jako nemohu vyloučit. Já k tomu neponoukám, já ani náhodou, ale dovedu si představit, že se to stane. A já teda nevidím důvod, proč bych některé z nich měl nasazovat vlastní život, abych ubránil kazy světy. To jako žádné. Ale já sám se nebudu pouštět žádného násilí. A pojďme si tohle zachovat. Ne, prostě žádný gabčík s Kubišem. Bylo to na sásku, já tomu tak rozumím. My je musíme porazit demokraticky a demokraticky vyvodit závěry ve striktním souladu se zákonem a na jeho ohýbáním, jak se to děje dneska, postavit je prostě do situace, kdy se budou muset zodpovídat za to všechno, co spáchali. To ano. V striktním souladu s ústavou, zákony a tak dále. Aby nikdy v budoucnu nikdo nemohl říkat, vy jste tenkrát, co si někde ohnuli. Ne. Já bych si moc přál, aby ten kontrast mezi jejich špínou a naším postupem byl úplně nahatý. Ano. Tak máme kvůli času posledně SMS-ka, když jich je tam ještě hodně. Dobrý večer. Ruské ministerstvo zahraničních věcí na svém webu 17. prosince 2021 zveřejnilo dva dokumenty týkající se bezpečnostních záruk, které Moskva požaduje od Západu. Zásadním požadavkem je návrat k hranicím z roku 1997, tedy do stavu, kdy Česko ještě nebylo členem NATO. Konkrétně jde o smlouvu mezi Ruskou federací a Spojenými státy o bezpečnostních zárukách a dohodu o opatření k zajištění bezpečnosti Ruské federace a členských států NATO. Jak pan Skála hodnotí tento návrh Ruska? Děkuji za dnešní pořad a odpověď, píše a ptá se Ondra z Prahy. Kdybych snad vyjádřil svůj vlastní názor, tak ty, Vladimíre, víš, že orgány činné třeba vyrazili do nějaké akce. Já to řeknu proto jinak. Tak zaprvé ten dokument, jak já si je pamatuji, to interpretují tak, že z hlediska rozmístění vojsk a vojenské techniky a tak dále, já si nemyslím, a to taky z těch dokumentů nějak neplyne, že snad Moskva by trvala na tom, že třeba Česká republika musí vystoupit z NATO. Jo? Takhle to prostě, byť jsme tam vstoupili po roce 1997 a Slovensko a další země taky. Asi by si to přáli, a tak to nikdy jako neformulovali. A klíčové je něco jiného. A to uznává každý soudný člověk. Bezpečno bude v Evropě tehdy, až bude uplatněno v praxi to, k čemu se Spojené státy opravdu zavázaly opakovaně. Tedy k rovné, v zásadě rovné a nedělitelné bezpečnosti všech na evropském kontinentu. To je jádro toho sdělení, též prostě ruského ministerstva zahraničí, jestli ho pamatuju z té doby. Nechť si lidé vyhodnotí sami, každý za sebe, do jaké míry je tohle skutečně nepřijatelné, jak nám bylo řečeno tehdy, jo, že to snad jako se nesmí tohle, ale já nevím, proč je nepřijatelné prosadit v praxi to, čemu se Spojené státy opakovaně zavázaly. Asi tak. Tak, náš pořad se přiblížil ke konci. Josefe, já ti za nás ze Svobodného rádia přeju krásné, veselé, klidné Vánoce. A do nového roku hodně zdraví a štěstí, jak já to vždycky říkám, zdraví bez toho se nedá žít a štěstí je to, že to zdraví opravdu máme. Takže to ti přeju za nás a opravdu ze srdce. Děkuji vás, Vladimíre, přeju i tobě, i celé tvé rodině, byl jsem u vás mnohokrát a bylo mi tam dobře vždycky. Totéž přeju vám pevné zdraví, samé důvody k radosti a popřejme si s celým publikem tvého rádia, které už počítá důstojné roky, aby příští rok přinesl nové průlomy směrem, který povede přesně opačně než ta hrůza, která se na nás valí teďko. Pojďme v tom spojit síly ještě víc a určitě dosáhneme nějakých úspěchů. Závěrečná slova Josefa Skály. Pepo, děkuju a už jenom dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Josefem Skálou. Já podle vašich ohlasů a omlouvám se, že jsme nestačili vzít všechny ty otázky, protože jich přišlo strašná spousta, takže se vám to líbilo.
No a já se s vámi pro dnešek loučím. A protože máme čtvrtek, tak se zítra neuslyšíme, uslyšíme se až v neděli. Ode mne je to všechno a přeji krásný, dobrý večer a dobrou noc.